potom se položí dolní vrata, ty uvidíte. Tyhle ty zadní, ty se otvírají do strany a ty horní, ty se ukládají takhle pod vodu a proto chvíli to trvá, no tak to trvá tak 10 minut to proplavit. Vlastně tak je to rozdíl 7 metrů. Mezi dolní a horní hladinou je rozdíl 7 metrů. Takže vylezeme 7 metrů na sluníčku. Hospodárně se proplavuje tak, že se oznámí tam na té tabuli, co běží, tak se oznámí, kdy se proplavuje plavidlo, protože osobní lodě mají přednost před ostatníma plavidlama. Takže jestliže my máme tady být ve 13.30, tak je tam další proplavení 13.30 a malá plavidla počkají před komorou, až my vjedeme a oni jedou za námi.